Prosím pozor, držení číslo 765, Vilky R16, dopravce České dráhy ze stanice Klatovy s příjezdem ve 14 hodin 52 minut z důvodu mimořádné události nejedu. Prosím pozor, držení číslo 762, Vilky R16, dopravce České dráhy do stanice Rokycany, Plzeň hlavní nádraží a Klatovy s odjezdem 15 hodin 5 minut z důvodu mimořádné události nejedu. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 561, Vilky X6, dopravce České dráhy ze stanice Příjezdem 15 hodin 22 minut bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba opoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 561 service EX6 operated by Chester Drahi from Chef arriving at 15:22 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 561 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice Chef s příjezdem 15 hodin 22 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 561 service EX6 operated by Chester Drahi from Trek arriving at 15:22 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 357 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice Minier Halbábor s příjezdem 16 hodin 22 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 357 service EX6 operated by Chester Drahi from München Hauptbahnhof arriving at 16:22 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 357 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice Minier Hauptbahnhof příjezdem 16 hodin 22 minut bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 357 service EX6 operated by Chester Drahi from München Hauptbahnhof arriving at 16:22 is delayed by 50 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 357 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice Minier Hauptbahnhof příjezdem 16 hodin 22 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Delay announcement. The Eurocity train number 357 service EX6 operated by Chester Drahi from München Hauptbahnhof arriving at 16:22 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Držení číslo 758, linky R16, dopravce České dráhy do stanice Klatovy s odjezdem 17.
45 minut, bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba spožděná.